unikátní městské čtvrti Nový Zličín vstupujete do nové éry bydlení. A pokud jste single, je vám tahle nabídka přímo šitá na míru. Investiční příležitost nebo startovací byt s výhledem na vaše nové kamarády. Pro začátek stačí balkon, nemusíte mít hned zahradu. Ani dům není třeba, když máte jeden útulný pokoj, kde si zařídíte kuchyň na míru. Základ je koupelna a tu přeci máte. A když se chcete nadechnout, vyjdete si před dům do soukromého parku. Všechno tu voní novotou. Dokonce i lavičky někdo zrovna čerstvě natřel. A navíc jste jenom 5 minut chůze od metropole Zličín. Tady není co řešit. Přijďte se přesvědčit sami.